Tak já všechny ještě zdravím jednou u své bleskové prezentace. Téma je IPv6 a mladý český startup orgpet.com. A co vlastně Orgpet je, tak tu prezentaci, jestli jste si z chatu někdo otevřeli, tak ji můžete sledovat live, nebo můžete si to sami proklikat, jak chcete. Orgpet je služba, nová služba, software as a service, která se snaží změnit přístup k organizaci informací a kolaboraci. Kolaboraci to, že může víc lidí současně pracovat na té samé org page, jak my tomu říkáme, a organizace informací z lineárního do grafového nebo síťového formátu. Na co to je dobré? Když máte projekty, v kterých začínáte ztrácet přehled, nebo třeba čtete lineární text a pořád jste se ještě nedostali k jádru věci, což třeba bývá často u nějakých přednáškových materiálů ten případ, nebo zase už hledáte materiály v nějakém stromu složek, tak v takovém případě vám Orgpet může pomoci, protože všechny podklady můžete dát na jednu hromadu a setřídit si je nějak postupně do právě toho grafu a vlastně vykrystalizují se tím ty důležité body. No a jak s tím vůbec souvisí IPv6? No, když my teď teda nejsme v té pozici, ale až budeme mít ty miliony uživatelů, doufáme, tak určitě IPv6 bude zásadní kámen ke škálovatelnosti celé té infrastruktury kolem toho Orgpedu. A tak jsme si říkali, že možná by bylo dobré začít s tím mít, nebo získat s tím s IPv6 a s tou infrastrukturou ty zkušenosti už teď a vlastně se tak jakoby na tom vytrénovat. A tak teď se o ty nějaké první zkušenosti a statistiky bych rád podělil. Tak kdo vůbec já jsem? Jmenuji se Adam Kališ. Můžete mě tady napsat na kontakt uvedený v orgpage. Zajímá mě infrastruktura, rád řeším infrastrukturní problémy. Zajímá mě Linux, GNU, BSD a IPv6 samozřejmě. Pracuju normálně full-time pro BGH Edelstahlwerke tady v blízkosti Drážďan v Německu. A když zbyde čas, většinou zbyde čas, tak se věnuju Orgpedu a potom padnu vysílen. Orgped jsem nezaložil ale já, ale můj bratr Pavel Klavík a Kamila Herková, jeho snoubenka, teda Pavla Klavíka, Sloubeka, aby to bylo jasné. Ti všichni jsou uvedení v detailu na naší landing page na orgped.com. Můžete si o tom, o celé to nápadu Orgpedu a tak dále přečíst tam víc. Takže co je Orgped, tak teď už máte trošku představu, jak jsem teď udělal pár kroků v prezentaci, která běží v Orgpedu. Je to teda síťová prezentace nebo informací médií. A co je vůbec teda ta silná stránka je, že z lineární formy můžeme udělat síťový graf. A jak je to možné? Je to možné díky vývoji techniky, kdy se vlastně zbavíme fyzické formy a můžeme nějakým způsobem využít toho, že nás nic nestojí věci zmenšovat, zvětšovat. Máme vlastně jakoby neomezenou plochu a v ní můžeme organizovat informace. A díky tomu můžeme zase získat nadhled v nějakém tom informačním chaosu. Tak kdo jsou naši uživatelé? A to je vlastně už takový trošku můstek k tomu, kdo IPv6 využívá u nás. Naši uživatelé jsou většinou kreativnější lidi, kteří se nebojí využívat něco nového, zkoušet nové přístupy k věcem. Jsou většinou extrovertní, komunikativní, nějakým způsobem energičtí. Prostě nebojí se jít do něčeho nového a jako plně se tomu věnovat.
což znamená, že máme velký úspěch v progresivních vzdělávacích institucích, třeba ty školy waldorfského typu u různých podnikatelů, živnostníků, kteří mají každý den jiného zákazníka, v podstatě jinou klientelu, nebo se musí orientovat ve mnoha úkolech najednou. No a nakonec je, taky se tomu věnujeme my sami. My sami si organizujeme v tom osobní i jako, věci kolem vývoje OrgPedu taky. Tak. No a OrgPed, kde teda OrgPed běží? Tak všechny cloudové věci nakonec skončí na nějakém fyzickém hardwareu nebo na nějakém virtuálním hardwareu aspoň. A my jsme se rozhodli po nějaké době, kdy jsme provozovali OrgPed na Heroku, tak jsme se rozhodli zmigrovat naši infrastrukturu na DigitalOcean. Částečně to bylo kvůli výkonu a částečně kvůli víceméně explodujícím nákladům na Heroku. A takže my jsme rozdělili OrgPed do několika komponent. Hlavní komponenta je v podstatě Droplet s Nginxem a aplikačním serverem. Náš aplikační server je napsaný v jazyce Clojure, což je jazyk, který běží nad Java Virtual Machine. Takže tyhle Nginx a ten aplikační server běží teda na jedné virtuální mašině, která má plovoucí IPv4 a pevnou veřejnou IPv4 a pevnou IPv6, protože DigitalOcean nenabízí floating IPv6. Má různá další omezení, třeba poměrně omezený prefix, který implikuje i, že zakazuje různé služby, třeba SMTP. Dále používáme klon S3, DigitalOcean tomu říká Spaces. Ta implementace bohužel nepodporuje IPv6 jejich. Z nějakého důvodu věřím tomu, že by ten produkt, který oni využívají pod povrchem, Ceph Object Gateway, IPv6 podporoval. No, potom máme neveřejnou PostgreSQL databázi, která teda privátní sítě v DigitalOceanu jsou taky IPv4 only. No a poslední ze serverů, který je poměrně důležitý pro dost novou infrastrukturu, je takzvaný screenshot server, to je další virtuální mašina, která má teda pevnou IPv4 a pevnou IPv6 a v podstatě jenom na to, aby komunikovala s tím hlavním serverem. A co dělá vlastně náhledy, jako kdyby si to někdo otevřel v prohlížeči, takže tam běží prostě headless prohlížeč, který dělá náhledy a dělá z toho obrázky. No a nahoře vidíte už DNS záznamy z OrgPedu. První je teda ten DigitalOcean Spaces a tam vidíte, že prostě žádná IPv6 adresa není. A potom vidíte orgped.com a tam teda IPv6 adresa je. No, tak teď teda máme nějak přes měsíc IPv6 nasazenou. Live jsme jako projekt zhruba 3 měsíce. A tak máme už nějaké trochu první zkušenosti s tím používáním a s analýzou logů a tak podobně. Takže zjistili jsme, že útočníci naštěstí nepoužívají IPv6, takže aspoň jedna věc nám trochu odpadla. Útočníci cílí na MySQL, PHP a BusyBox, no tak minimálně dvě věci z toho nepoužíváme, protože používáme Postgres, který jako vůbec není přístupný z internetu a další věc je, že zbytek běží vlastně na JVM a tam teda PHP není. Zjistili jsme, že nějaké ty nebo většina těch, jakoby nejvíc těch útoků chodí z Číny nebo z Hongkongu, typicky třeba z nějakých Tencent IP rozsahů a tak podobně, nebo univerzitních rozsahů. No taky další postřehy jsou, které teda se netýkají té bezpečnosti tolik, jsou, že většina aktivních uživatelů je stále ještě v Česku, to znamená, že naši přátelé a tak jako asi mluví prostě s lidmi a říkají, hele, OrgPed není vůbec taková špatná věc, zkus to a takhle se to šíří. IPv6 v sítích poskytovatelů stále tak
trochu občanem druhé kategorie, a to teda nejenom v Česku. Já jsem měl případ, kdy Deutsche Telekom najednou jí spajkovala latence přes IPv6 na nejméně dvojnásobek a potom to o pár hodin později zase se srovnalo a latence byla stejná jako IPv4. Takže, ale DigitalOcean si dost vážil toho, jak jsem jim bug reportoval, že jestli by nechtěli mluvit s Deutsche Telekom náhodou. Taky jsme zjistili, že je poměrně vysoké procento spojení ještě od nás samotných, což je poměrně logické. My máme necelých 1000 uživatelů, nebo prostě nějakých 700, 800 uživatelů. A samozřejmě, když teda OrgPed vyvíjíme, tak generujeme prostě skoro non-stop ten trafik, takže máme nejvíc spojení. No a tak vy chcete slyšet nějaká čísla, tak já jsem si tady našel nějaké průměry z Česka, takže jako jsme lepší než průměr, jsme horší než průměr, jsme v průměru, jak to zhruba je. Google říká, že se na něj připojí, nebo připojuje 13,5% uživatelů z Česka po IPv6. No a naše měření říkají, že když to očistím o infrastrukturní spojení, což jsou teda mezi tím screenshot serverem a tím hlavním serverem spojení, protože IPv6 je preferovaná, tak když to očistím, tak jsme na zhruba 17% IPv6 spojení. A to je vidět teda i vpravo v grafu. A tady se můžete podívat, jak jsem to analyzoval. Prostě jsem vzal Nginx logy a prohnal jsem to grepem a nějakým teda ještě jiným tady filtrem. A potom jsem počítal v podstatě ty spojení jakoby řádky, takže žádná věda, nic extra super, žádný elk stack. A teda ty logy jsou teda za květen a tenhle začátek června teď. No a tak proč teda jsme s IPv6 nad průměrem a jak to sedí do naší představy o našich uživatelích. V podstatě jsem byl překvapen, že používáme 17% IPv6 spojení, protože jsem vycházel z toho, že školy většinou IPv6 nenasazují, když do toho nejsou nuceni nebo nemají někoho, kdo jako Ondřej Budín, který by tam jako proaktivně něco zaváděl. No a ukázal, a v podstatě částečně, nebo navzdory tomu, že poměrně dost uživatelů využívá lokální poskytovatele, kteří opravdu teda IPv4, teda IPv6 v podstatě nenasazují, nebo jenom minimálně na vyžádání, tak přeci jenom ty tahouni UPC.cz, O2.cz prostě převážily. No, takže jako nebo to vyrovnali minimálně. Jsou tady teda zajímaví poskytovatelé třeba www.vinařice nebo vinarice.net někde z Kladenska. Jako i ty webové stránky už mají takový jistý. No. Vypršel. No a tím jsem už taky na závěru své přednášky bleskově. Tady vidíte celou tu mapu. Tak děkuju za pozornost. Díky. Můžete mě teď... Máme ještě tady nějaké otázky. Otázka je, už máte v Německu IPv6 na handy? Jo, máme. Deutsche Telekom nasazuje úplně běžně IPv6 jak na domácích přípojkách, tak na telefonech. Takže tam... Předpokládám, jako, že na telefonech to bude... Pro těch 50% penetrace v podstatě. Problém jsou stále některé univerzity a většina asi podniků. No. Předpokládám, že na tom telefonu to bude IPv6 only s nějakým 464X letem. Nebylo to tak dlouho a teď mi jdou na 464X let. Deutsche Telekom. Myslím, že to byl právě dlouho dual stack nějak nebo něco, ale to nevím. Já teda jsem stále nějak u O2, takže jako na telefonu, takže tam nemá. Teda ještě nemají.
Dobře, ty další otázky zatím, nebo to nejsou ani tak otázky na tebe, takže já ti poděkuju. Virtuální aplaus pro Adama Kališe. A